Všechno kolem nás se neustále mění. Rychle, neúprosně. I my se měníme, protože změna je pro nás výzvou. To, co nás žene vpřed, je vášeň pro pokrok a nové technologie. Touha posouvat hranice a nacházet pro naše zákazníky další inovativní řešení v oblasti zaměstnaneckých benefitů. Služby společnosti Edenred pomáhají zaměstnancům najít odpočinek a pohodu ve stále rychlejším světě. Pomáháme firmám mít spokojené a vyrovnané pracovníky. Našim partnerům přinášíme zákazníky. Koloběh, ve kterém jsou pouze vítězové. Našim službám věří více než 23 000 společností a institucí a 700 000 uživatelů. Spolupracujeme s více než 57 000 provozovnami. Díky zkušenostem ze 47 zemí světa i těm, které jsme nasbírali během 25 let působení na českém trhu, umíme dělat lidi spokojenými. To je naše práce, naše poslání. Jsme lidé, kteří poskytují službu lidem. Známe hodnotu zdravého a kvalitního stravování. Vnímáme důležitost volného času pracujících a snažíme se, aby zapojení naší firmy do aktivit v oblasti udržitelnosti nebyla jen prázdná slova. Abychom v tom všem byli efektivní, jdeme cestou inovací a digitalizace. Naše firmní hodnoty jsou v souladu s tím, co žijeme každý den. Nejsou to jen prázdná slova. Respekt. Proklientský přístup. Představivost. Jednoduchost. Podnikatelský duch. Za nás mluví činy. Věříme, že to, co děláme, má smysl a chceme v tom být úspěšní. Naše produkty mají jediný cíl. Být tou nejjednodušší a nejrychlejší cestou k tomu, co zaměstnance povede k odpočinku, k regeneraci, k nezapomenutelným zážitkům. Co všichni potřebujeme? Dobře se najíst, zasportovat si, odpočinout si, zažít nové věci. Tohle všechno přináší svým uživatelům společnost Edenred. Je zatím spousta kreativních nápadů a společných projektů. Děláme to s nadšením a rádi a chceme, aby to bylo vidět. Jsme jeden tým. Jsme Edenred. Světový lídr v oblasti zaměstnaneckých benefitů.